Ahoj, já jsem Vorvání a dneska stylám další videa. Dneska tady máme opět Minecraft, akorát na jiném serveru než Mightcon. Jo, asi tak. Je to na minipixelu, takže pokud sem chcete, tak určitě přijďte. Už tady máme tak nějak Bedwars, máme tady i Paintball a takovýhle další minihry. Takže tak, ale my si právě že dneska, jakožto já, si jdeme zahrát paintball na tomto serveru, takže jo, za chvilku jsem tady. OK, takže už jsme tady v aréně a za chvilku nám to začne. Tady vpravo, než nám to začne, tak jsme tady ještě na waiting lobby a můžete vidět, že teď nám tady, jakoby to, takže tady máme takhle status, a tady shots, to je asi killy, teď vím, že points, to je prostě cash, to jsou peníze, že jo, jak známe. Pak jsou tady cash, teda points, jo, a takhle vám to vždycky napíše, hits a takhle. Takže jo, jdeme na to. Tyhle z moje to. Někdo tady má takový hodně podobný skin jako já, takže super. OK. Za chvilku začínáme. Jinak, kdo by neznal paintball, tak tady máte kuličky, s kterýma prostě střílíte, jako kdyby v realitě, když máte pistole. Akorát je to takový lepší. OK, jsme takhle ve třech, oni jsou taky ve třech. Tak a jdeme na ně. Oh. Tak jo, budou asi menší seky. Ty ramky tohohle serveru ještě trošku nedávej. Když jsem asi někoho, když se hitnete jakoby do nějakého toho. What? Tak další kill. Super. Tak. Další, tak tady už nám vybíhají a první kolo jsme vyhráli. Jdeme na další. OK, máme asi stejný týmy, teď nevím. Oni jsou čtyři, takže budeme nějak muset to rozdrtit. Uvidíme, jestli to dáme. Dal jsem si právě že, jinak jako normálně ou. Oh. Ou, oh, tak to bylo sekáníčko jako, jako nevím co. Au. OK. OK, už jsem prohrál, takže vždycky nás to dá takhle do waiting lobby. A zase, teď jsme prohráli, takže tak. Že si to dá takovouhle hudbičku. Jinak, tady. Nechci se nějak chlubit. Ale tak nějak to. Jinak, kdybyste chtěli, tak TeamSpeak i patrol serveru, který máte i tady, bude v popisku, abyste si ho v pohodě skopírovali a dali si ho normálně TeamSpeak nebo tak. Takže jo, jdeme na to. Teď začínáme. Je nás hodně, mysleli jsme, že tady bude prostě málo lidí, ale najednou už tady. Jo. Hlavně mě to už. Ono je tohle. Tak, pojď. OK. Tohle hra byla rychlá. Pak to dá zas nějakou jinou hudbu. Takže tak. Jako na to, že je to začátečnický server, který teprve se připravuje, hlavně pecky, který tady. Zatím mám jenom já nějaký to OPčko, protože tady to tak jako hráčů je tady dost a to z nich tady, který hrajou, tak to jsem já v A týmu. A dva tady nejsou v A týmu teď. Dva jsou hráči. Takže tak, takže určitě sem přijďte. Jinak pak vám něco ukážu. Ale teď tady, kde mám se zabít všechny tyhle msty ostatní. OK. Můžete dávat i shop,
ale... Oh, zase. Teď jako vůbec nemluvím, protože se nějak snažím, teď jsem tady asi, já ještě. Oh. Hm. Tak uvidíme, jestli vyhrajeme. Jinak, když dáte PB top, tak jsem tu třetí. Třetí v top deseti. Takže tak, super no. Jsem tu jakoby, no, takže tak. OK, tak zase začínáme, tak pěkně. OK. Kam, kdo to dá? Au. Skryjem se na chvilku, skryjem se a... Jinak když strefíte někoho, kdo prostě... OK. Jsme tři, Diablo samko. A pak jsou ostatní. OK, teď už to určitě vyhrajem. Tak pojď. Oh, zatočená palice. You have won. Oh, tady to máme takhle. Takže tak. Tak, pojďte. Jdeme zkusit totálně rozdrtit. Boris už se připravuje na mě. Dal jsem ho? Nedal. Už jsem ho málo měl. Už jsem dal nějakého toho samka. Hm. To jako no. Takové ještě neudělané lobby, protože tady to je... Uděláme nový, protože... Styl to má dobrý, ale... Takový divný. Budeme to muset... Jo, tady mám teď gift. OK. To nevím, co je. A v pohodě. No je nějaký borec. Takže jo, doufám, že se tyhle ty paintbally vám líbily. Pokud jo, tak nezapomeň dát like, po případě ještě odběr, pokud u mě nemáš. A když to, tak ten zvoneček, jestli chcete, nenutím vás do toho. A zase příště u dalšího videa. Ahoj!